Vlastně Renata Marková s Tomím Gojáky 12 trestných bodů. Startovat bude doktorka Zuzanka Pundrová s Tomím Sterol. Opravte prosím číslo na překážku číslo 8. Děkujeme. Mrkněte prosím na číslo překážky číslo 8. A tak stavitelé parku druhém hovoru setrvávají a naší prosbu nechtějí uslyšet. A tak já prosím doktorku Pundrovou, aby to respektovala, že překážka číslo 8, zřejmě číslo tam bude nějak poškozeno nebo neupraveno. Zuzanko, respektujte to prosím. Tak můžeme startovat. Tak Sterol, to je anglický kulokrovník po otci Arkane. Arkane pochází ze Spojených států a k nám byl z Irska propůjčen na 4 připouštěcí období. A připraví se Otavince. No a tak jsme viděli pechyby, kontátora potlesky zaslouží doktorka Zuzanka Pundrová a od té jeskyně pochvalu si zaslouží Sterol. Bez trestných bodů. Tam to bude z 10.